Bali je nejnavštěvovanějším ostrovem Indonésie, který nabízí krásnou přírodu, zajímavou hinduistickou kulturu, dobré jídlo a nespočet míst k objevování. Základem balijské kuchyně je rýže, nudle a zelenina. My jsme si oblíbili i místní specialitu babi guling, což je tradičně upravené salátko, pečené nad kokosovými skořápkami, podávané s nádivkou a rýží. Ubud je královské město v centru ostrova, obklopené rýžovými políčky. Uprostřed se nachází Monkey Forest, neboli opičí les. V tomto deštném pralese s chrámovým komplexem jsou pány opice a obezřetnost je tedy na místě. Nejeden turista zde přišel o své GoPro, telefon anebo svačinu. Rýžová pole najdete po celém Bali a za návštěvu rozhodně stojí rýžové terasy Tegalalang. Na skútru je to z Ubudu asi půl hodinka cesty a určitě se vyplatí si přivstat. Východ slunce je tady úžasný a navíc později už je tu docela rušno. Kopi Luwak neboli tibetková káva se produkuje po celé Indonésii a je jednou z nejdražších druhů káv na světě. Její výroba spočívá v tom, že cibetka sežere plody kávovníku, stráví je a následně vyloučí pouze kávová zrna. Tato kávová zrnka se vyberou, očistí, upraží a umelou. Káva dostane díky trávícímu procesu cibetky specifickou chuť, kterou si oblíbili milovníci kávy po celém světě. Podmínky, ve kterých cibetky žijí, nejsou zrovna ideální, ale do toho se teď pouštět nebudeme. Na kávové plantáži Bali Pulina jsme se seznámili s výrobním procesem a nakonec kávu Kopi Luwak i ochutnali. Prvním chrámem, který jsme navštívili, byl Tirta Empul. Na Bali jsou podobný chrámu tisíce a proto se mu také přezdívá ostrov bohů. Do většiny chrámu je nutné mít sarong, ale pokud nemáte vlastní, můžete si na místě nějaký půjčit. Tak jsme byli teďka v nějakém chrámu, hrozně moc schodů dolů a ještě víc nahoru, je z nás hrozně chtěje a tak. Jezero Baratan je druhé největší na ostrově a nachází se ve výšce okolo 1200 metrů nad mořem. Taky nám po cestě na skútru byla celkem zima.
Chrám Pura Ulun Danu Baratán je asi nejznámější místo na celém Bali. Skládá se ze 4 budov a každá uctívá jiného boha. Amed je známou potapickou lokalitou, a tak jsme si chtěli aspoň trošku zašnorchlit. Ale potom, co jsme v moři kromě ryb a korálu objevili taky odpadky a hady, tak nás to trochu přešlo. Teda hada jsme viděli jen jednoho, ale i tak. Ranní výlet na sopku Agun nám nevyšel, a tak jsme se na sopku chtěli podívat alespoň přes bránu nebes Lempuyang. Ale bohužel byla mlha, tak jsme byli rádi, že jsme viděli aspoň tu bránu. Jeden z nejkrásnějších vodních paláců je Taman Ujung. Jedná se o komplex parků, budov, jezírek a mostů. Kromě balijské, ale částečně i evropské architektury, zde najdete i krásné výhledy na sopku a lombocký průliv. Půjčit si auto na Bali moc nedává smysl. Provoz je velmi hustý a cesty často rozbité. Králem silnic je tu tedy skútr. Chvíli nám trvalo zvyknout si na jízdu vlevo a chaotický provoz. Ale jakmile hodíte předpisy za hlavu a prostě jedete, během chvilky se zorientujete a jízda na skútru po Bali vás bude vyložně bavit. Lidé jsou tu milí a tak vám projde i sebevětší prasárna. Pokud máte rádi vodopády, tak Bali je rozhodně místo, kam musíte jet. Jsme si nakoupili tuhle smradlavou věc. Čiže to byla ale dobrá rada od pana Stánku, že? Byla rada na zlato. Ty vole, to je ošklivý. Ty kráva. Vypadá to teda nechutně. Dáme si to na stoleček? Dáme, ale co z toho se tak asi... To je ještě větší smrad, než jsme doufali. Myslíš, že celý tohle? Je to sladký. Není to špatný. Chutný. To už je celý tam bouchně. Přesně, co z toho takhle plácáš? Asi to nebude pro mě.
Sanur je luxusnější letovisko východně od Den Pasaru, kde najdete spoustu restaurací, obchodů a 5 km dlouhou písečnou pláž. Kromě perfektní vybavenosti je Sanur skvělým výchozím bodem pro podnikání výletů v této části ostrova. Velkou atrakcí Bali je poutní chrám Tanalot, který se nachází na skalnatém ostrůvku asi 30 km od Sanuru. Jako atrakce jsme si připadali ale spíš my, protože se s námi z neznámého důvodu chtěli fotit zástupy dětí, které tam byly asi na školním výletě. Vodopády jsou tu opravdu na každém kroku. K těm známějším patří i vodopád Tegenungan, který určitě stojí za návštěvu, ale pokud si ho budete chtít užít bez davu turistů, bude potřeba si trošku přivstat. Balijci jsou schopni na skútru převést v podstatě cokoliv, od několika pytlů cementu přes osmičlenou rodinu až po hospodářská zvířata. Psi jsou na převoz na skútru evidentně zvyklí, protože jeden, se kterým jsme se skamarádili, si k nám rovnou nastoupil. V den odletu domů jsme si udělali ještě malý výlet na nedaleký ostrov Nusa Penida. Ze Sanur Beach jezdí několikrát denně takzvané speedboats, které vás na ostrov dovezou během zhruba 40 minut. Lodě jedou opravdu rychle a skoky přes vlny jsou fakt zábavné. Cestu vám navíc pestruje hodně hlasité balijské disco. Skútr si na ostrově můžete půjčit za pakatel, ale tomu odpovídá i kvalita a často nedostanete ani helmu. Náš skútr moc nejel ani nebrzdil, a při jízdě do kopce jsme si museli pomáhat nohama. No a když nás v poměrně prudkém kopci překvapilo auto v protisměru, crash byl na světě. Dobrý den. Jo. Ostrov je sice krásný, ale silnice jsou naprosto tragické. Na tenhle tankodrom by se hodilo spíš pořádné enduro. Nusa Penida je známá luxusními plážemi, krásným pobřežím a provařenou, ale nádhernou T-Rex Kelinking Beach. Tady se nerozjedeš. Pojď. Super. Je to hezká procházka. Takhle. Teple.
Je to jenom mírné převýšení. A cesta se zátěží. Ale bez tebe to není jede krásně. Ne, myslím, že to bez mě je krásně, když je vyvezu ještě k Rosnu. Bali byl náš první kontakt s Indonésií a je to rozhodně místo, kam bychom se ještě někdy rádi vrátili. Skuter nám tady tak přirostl k srdci, že jsme si nakonec koupili vlastní velkou motorku a od té doby každou dovolenou a volný víkend strávíme právě na mašině. Bali se může jevit jako luxusní a drahá dovolená, ale ve skutečnosti vás nevíde o nic dráž než dovolená v Evropě. Poslední malý výlet před návratem domů. Jinak jdeme na Burj Khalifu. Je to výška, vi? Díky, že jste video dokoukali až sem a pokud se vám líbilo, dejte nám like, odběr a zvoneček, případně nasdílejte video svým kamarádům. No a pokud máte nějaký dotaz, napište nám do komentářů.